Čekej. Rozcvičkou a přípravou na zemi začínají pravidelné tréninky dětských skokanů na lyžích v areálu na Bučiskách v Rožnově pod Radhoštěm. Nejmladší adept skokanského sportu, kterého tady připravují na kariéru, má teprve 4 roky. V podstatě děti by měly začít závodit až po 10. roce. To znamená, že teďka to děláme všechno tak, aby to měli vlastně v rámci hry. To znamená, aby je to bavilo, ne že když se jim nechce nebo jsou unavení, tak je prostě nebudeme tlačit, aby to ještě jeden skok, ještě druhý skok, tak to ne. To, že skoky nejsou jen sportem kluků, dokazuje 10letá Edita Škarková. Trénink máme teď 2x týdně a závody teď byly minulý týden v Polsku ve Visle a nevím, jak dlouho budou další. Zatím tvůj nejdelší skok? 24. metru. Já už jeden sport dělám takový, já dělám lezení na stěně a my jsme byli na hřišti, tam jsme si mohli vybrat sport, já jsem si vybral skoky. A proč? Protože mě to zaujalo, tam jsem si to mohla i vyzkoušet. Jezdí mají hodně na ty závody a tam jsou super ceny. Nové zájemce přibírá oddíl pravidelně a mohou se přijít podívat na kterýkoliv trénink. Pokud ještě dítě neovládá základy lyžování, trenéři se o něj postarají od prvních krůčků na lyžích a oddíl půjčí i potřebné vybavení. Nám se podařilo v rámci minulých let udělat nějaký dobrý skladový zásoby prostě ve vybavení. Tím pádem my jim vše zapůjčíme vlastně zdarma, takže si to můžou vyzkoušet, my jim to půjčíme, když přijdou tady. Momentálně jsme takto, že vybíráme 250 korun měsíčně. Plus když jedou na závody, tak to už podle toho, jestli jedem na jeden den, na 2 dny, podle toho už potom se přispívá. Trenéři oddílu skoků na lyžích Rožnovské tělovýchovné jednoty se aktuálně starají o 12 aktivních dětských sportovců. Mezi úspěšné svěřence patří i letošní mistr republiky Filip Křenek nebo Daniel Škarka, který byl loni 4. na mistrovství světa žáků.